Tím vás vítáme u dalšího, dneska mám kluci z hor. Čau. A dneska jsme tady přišli, včera jsme natáčeli nové video. Sobota a dneska je neděle. Dneska je neděle a kluci mám tady strom, takže musíme to tady uvězat. No, tady, celé, já jsem tady mezi tím pohrabal. Musíme to tady rozřezat, aby to nebyl ten strom tak těžký. A půjdeme odklízet trávu nahoru a mezi stromák a pak přijde ještě štěpa. Jo. Takže musíme to tady udělat, až to bude. Tak sozo. Právě jsme dokončili toto, no spíš George, Jirka. Odřezali. A jo, našel jsem brusunové originální hrávě. No a jinak dneska, jak přijde Štěpa, konečně. Možná i Táďa. No, uvidíme. Na to výročí toho roku budeme tady mít polapská nížina cedulku a zpomal. Ukaž to. Až přijde Štěpa, tak to tady nahodíme někam. Trochu vyš, jo? A ta druhá. Jo, takže si, už se na to chystáme. A druhá zpomal. Takže až přijdou, tak se ozvem Štěpa. Jsme tady už. Už tady hrabou kluci. A já už dělám. Tady musím to opravit, není to prostě dobré, není to dobré. A tady jsme to hrabali a jako docela to zůstalo. Takže my pak projdeme celou trať a za chvíli přijdou na náš cedule, přijdou tady zaťukat někde. My už se tady chystáme, máme tady kulos. Jo. Čau. A tady bude taková díra. Prostě a bude to. Nějak hoši tady udělali, já jsem tady zlepšil ten nájezd, bude to už skákatelné. Jo, zásný šejpos. A hoši tady už hrabají celé toto s hrabem. A bude to prostě very good. No a takže uděláme to. A už jsme tady dohrabali. Teď jste mohli vidět timelapsík. Štěpa je až tam dole. Trochu zazumuju. No a teďka budeme dělat cedulku. Už to mám cool napíchli. A ještě musíme vykopat tady tohle. No to nevím, jestli dneska uvidíme. Máme ještě dvě cedule, musíme napodnout. Tak Štěpo, pojď! Tada! Jo, takže máme to hotovo. Dalo to takovou dobrou atmosféru tomu. Se takhle zpomal krasavec. Moc za toho nešli zapouct ty hřebíky. Jo. Ale drží to. Takže takhle prostě zpomal cedule. Krása podle mě, jo. Takže u dalšího střihu. My se musíme dneska s váma loučit, protože už to nestíháme. Tady jsme museli ještě zahrabat. Jo. Takže všechno šejple krásně tady od zametače. Jo, já vám ukážu, co jsem tady udělal, já. Tou kameru. Takže pojďte se ještě podívat kousek. Tady jsme prostě udělali ten tady ten šej trochu. A tady je ta naše cedula. Prostě bomba. To bych si přát a zítra, což bude pondělí, bude nové video, takže se fakt těšte. A takže to je ta cedulka. Jo, takže my asi budeme končit. A my jedeme dál.